Čau lidi, takhle si tam jeho prvního videa a to bude tady s mojím bratrancem Flary. Ona si neslyší. Jo, tady je, čus Flary. Máme v tu něco a to je úplně. Jo, tak jdem, to by, jo, jenom tohle je moje ukázka z toho. Hej, jak to, že ty máš enchanty, ty jsi svině. Tak pojď ho. Jedno. Hoho. Tak jo, tak my jdeme asi proti sobě, ne? Jo, já mám spíš prostě. Není fér. Já si dám poušť. Pojďme. Já se naučím trefit s tím lukem, já nemůžu vůbec s lukem. Hoho, já mám pro tebe tady překlad. Vy jste úplně... Hej, ty spíry nejsou... To... No počkej. Já to není fér, ty jsi na to youtuber. He, ale já taky budu. Haha. Nebudeš. Budu. Nebudeš. Budu. Nebudeš. Haha. Nebudeš. A já ti dám bán. Nedá, za co? Že jsem taky youtuber? Jo. Já ti dám bán, že jsi taky youtuber. No a jako co, jsem lepší než ty. Já vím. Máš co víš, odběratelů. Kolik já mám odběratelů? Ty vole. Počkej. Hej, ne, počkej, hel. Hahaha. Au. Co si dovolej? Hej, ty spíry se ti celkem dávno, víš mířit. I když to je zakázaný kouření, jako já si odsi. Já jsem se portul k tobě. Tak je to hlávý. Čau. Co, já ti nemůžu zabíjet? Co? Ty jsi hacker? Že jsi stáhnu hacky? Že jsi stáhnu hacky? Ne, To by vůbec si dostal hacky, já to vím. bo ty máš ten enchant. Kdo jsi? Já jsem ti zabil? Ne, jo. Zabil. Au, pomoc. Ty si mám spít. Ne. Čau, za zadama. Že ty jsi svině? Nejsem. A doslova? Já mám předposlední elit. Ne, nemám. A to nejde, ty jsi hacker. Já, že jsem hacker? Já? Jo. Čau. Ty nemůžu zabít, co to je? Ty mi umítáš 500 milionů HP. To je? Jo! No tak doufám lidi, jestli vám tady ta ukázka stačila. Počkej, jsi to natáčel. Jo, natáčel. A do popisku dám adresu, takže čau a těším se na další video s vámi. Čus.